Pokoj boží vám všem. Na jednom místě v listech Apoštola Pavla, konkrétně to první list korinským, Čtvrtá kapitola, tak je takové místo, které je nejenom hezké, tak je tam spousta, je i zajímavé a do značné míry zbuzuje takovou moji, moji, moji fantazii. A to Pavel tam hovoří o tom, že jak, jak on, tak jeho, řekněme, misijní tým nebo apoštolský tým, a myslím, že bychom to mohli stáhnout i na sebe, říká, že se stali divadlem světu že jsou divadlem světu, divadlem pro lidi a divadlem pro anděly. A já nad tím často přemýšlím a uvědomuju si, že to je taková věc, která ne vždycky je v naší, v naší, hlavě, ne vždycky v naší mysli, to, to vědomí, že cokoliv děláme tady na zemi, jsou to skutky, nebo jsou to pronesená slova, nebo jsou to nějaké postoje, nějaká rozhodnutí, tak zdaleka neovlivňují jenom, jenom ty lidi kolem nás, naše, naše rodiny, nebo naše spolupracovníky, sousedy, ale je to něco, co má přesah do toho neviditelného duchovního světa. To, co tady my děláme na Zemi, se nějakým způsobem odráží na tom, co se pak děje v Nebi, co se děje v Nebeském království. Bible říká, že jsou prostě věci, které způsobují boží zármutek a a taky říká, že jsou věci, které my děláme a které způsobují velikou radost v nebi. Dokonce je na jednom místě napsáno, k tomu si ještě dneska dostaneme, napsáno, že to je veliká radost před anděli. A já bych chtěl, abychom se dneska podívali do jednoho novozákonního příběhu, který podle mě je právě, právě příběhem o, on je podstatě vlastně jako smutný, ale je tam, je tam jeden takový prvek, jedna taková věc, o které chci dneska mluvit, která způsobuje velikou radost mezi, mezi, mezi anděli. Můžeme si otevřít Lukášovou evangelium 23. kapitolu a budu číst od 32. verše. Lukášovo evangelium, 23. kapitola, budu číst verše 32 a 33 a pak ještě přeskončíme do veršů 39 a nějaké další. Takže Lukáš, 23. kapitola, 32. verš. Byli s ním vedeni k popravě i jiní, dva zločinci. když přišli na místo, které se nazývá Lepka, ukřižovali tam jeho i ty zločince. Jednoho po pravici a druhého po levici. Jeden z povyšených zločinců ho urážel slovy což ty nejsi Kristus, zachraň sám sebe i nás. Ale druhý ho napomínal, to se ani Boha nebojíš, vždyť jsi stejně odsouzený. A my spravedlivě, neboť dostáváme to, co si zasluhujeme za své skutky, ale tento nic zlého neudělal. A říkal, Ježíši, vzpomeň si na mě, až přijdeš do svého království. Ježíš mu řekl, amen pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Víte, když čtete ty příběhy Nového zákona, tak v mnoha, v mnoha, případech je ti evangelisté, to znamená Matouš, Marek, Lukáš, Jan, popisují trošku odlišným způsobem, soustředují se na nějaké jiné detaily, případně některé příběhy úplně, úplně vypouští. V tomto případě platí, že ve všech čtyřech evangeliích se bylo zapsáno, že Ježíš na kříži neumíral sám. Je tam napsáno, že společně s ním byly ukřižováni ještě dva další lidé. Jeden z jeho levé strany, druhý z jeho pravé strany, takže Ježíš byl uprostřed. Lukáš v tom svém evangeliu, jak jsme tady četli, je nazývá zločinci. Jan ve svém evangeliu prostě jenom konstatuje, že to byli jiní dva lidé. On to tam nějak víc nerozebírá, nějak víc to nespecifikuje. Matouš a Marek naopak upřesňují, co to za zločince vlastně byly, a je tam použito řecké slovo, které třeba český studijní překlad překládá do češtiny jako lupiči. To slovo, které tam použito, může znamenat opravdu lupiče, banditu, loupežníka, někoho, kdo přepadává lidi nebo zabíjí druhé lidi pro majetek, pro peníze. Ale může to taky znamenat to, čemu bychom možná dneska řekli terorista nebo, nebo povstalec, bandita, kterému jde o politické cíle, nějaký partizán, řekněme. Protože jedna z takových domněnek je, že tito dva zločinci byli takzvaní zaloti, čili lidé, kteří vlastně byli součástí takového ilegálního povstání proti římské okupační správě. A nedá se to úplně z Bible jasně rozklíčit, jestli tedy ty jejich zájmy byly spíš politické nebo čistě finanční, ale v každém případě to byly dva lidé, kteří měli na rukou krev. Lidé, kteří udělali zločin, který byl hrdelní, dostali za to trest smrti. Oba ti muži měli společnou historii. Nevíme samozřejmě, jak dlouho se znali, ale byli to, to kumpáni, kteří e, nějakou dobu e, na něčem prostě spolupracovali, a, a to něco to bylo něco zlého. Byli to lidé, dneska bychom řekli, že měli společnou trestní e, minulost. A měli společný konec. V tuto chvíli, kdy čteme ten náš příběh, tak oni oba dva vysí, vysí na kříži. E, jsou popraveni. E, tím nejhorším trestem smrti, jaký v té době si lidé dokázali představit. Nic horšího už nebylo než ukřižování. Vyseli oba dva na tom místě a jsem si jistý, že ani jeden z nich tam být nechtěl, že oba dva by dali mnoho za to, aby mohli sejít a být zase svobodní a volní. Ti dva muži, kromě té společné minulosti a společného osudu, řekněme toho trestu smrti, sdíleli i to, že oba dva se obracejí na Ježíše jako na krále. Pravděpodobně každý z trošku jiného důvodu. Um, Zdá se, že ten první spíš to bral nějak jako v nějaké, v nějaké píše a, a možná to byl částečně i výsměch, Ale oba dva používají, když oslovují Krista, tak oslovují, používají nějaké termíny, které svědčí o tom, že ho označují vlastně jako, jako mesiáše, jako pomazaného krále. Oba dva tedy znali Ježíšovu kauzu. Oba dva se setkali s, to, s těmi teoriemi o tom, jestli Ježíš je, nebo není boží syn, jestli je, nebo není zaslíbený král Izraele a taky si asi všimli té cedule, kterou měl Ježíš nad svou hlavou, na které byl vlastně ve třech jazycích zapsána ta jeho vina. Toto je král židů. Přestože tyto dva lidé tedy měli mnoho společného, tak je mezi nimi jeden takový klíčový, jako zásadní Rozdíl. Ten rozdíl je v jistém postoji nebo jevu, který tam sice není přímo jmenován v tom našem textu, ale je evidentní u toho druhého z těch, z těch lumpů, z těch zločinců. Je to postoj, který z té světské společnosti kolem nás úplně vymizel. S tím se tam už prakticky nesetkáte. Ale já mám takovou obavu, že čím dál tím víc zmizí i z církve. Takže to je něco, co bývalo dřív, ještě nejen v biblických dobách, ale ještě možná před stolety, samozřejmostí, ale co se v církvi úplně vytrácí a už lidé ani nerozumí, co to vlastně znamená, o co vlastně jde. Je to pojem, který řecky zní metanoja a česky se to překládá z pravidla jako pokání. To slovo, které vlastně doslova, když bychom šli po tom významu toho slova řeckého, tak znamená zásadní zvrat v životě, zásadní obrat. Znamená to změna myšlení a tomu odpovídající změna jednání. Znamená to něco, co člověk prožívá v podstatě bolestivě. Je to taková bolestivá sebereflexe, ohlédnutí se za něčím ve svém životě a prožití své vlastní chyby nebo své vlastní viny a schopnost nějakým způsobem změnit tedy radikálně svoje nastavení, svoje směřování v životě a o, to, o té nežádoucí minulosti se odvrátit. Když se podíváme na prvního z těch zločinců, tam nevidíte ani náznak jakéhokoliv pokání. Tam není vůbec zmínka o tom, že on by si připouštěl, že udělal něco, něco špatně. Na druhou stranu nepochybuji, že i on na tom kříži prožíval velikou bolest a úzkost. Já jsem svého času, že to teda hodně let, někdy v 90. letech, když jsem ještě sloužil jako pastor v Opavě, tak jsem chodil do věznic. Tam jsou vlastně, nebo byly v té době, nevím, jak je to dnes, tři věznice, vazební a, jedna vazební a dvě pro výkon trestu. A když jsem tam chodil za těmi vězni, tak jsem si všiml zajímavé věci. Nikdo z nich tam nechce být v tom vězení. Jo? Tím jsem si byl naprosto jistý. Ani jeden tam nebyl dobrovolně, ani jeden z toho neměl radost. Druhá věc, které jsem si všiml, že všichni litovali, svých skutků. Nepotkal jsem nikoho, nevybavu si jednoho jediného člověka, který, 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 prostě by nelitoval svého skutku. Ale když jsem je poznával víc, tak jsem si uvědomil, že oni litují svý skutku proto, že se na ně přišlo. Že se dostali do toho vězení. A u řady z nich jsem si říkal, ten člověk tady brečí, prostě jemu, jemu líto, že je ve vězení, a jemu líto, že je udělal to nebo ono, ale kdyby mohl, kdyby měl jistotu, že tentokrát se na to nepřijde, že ho nechytnou, tak to udělá znova. Neměli změněné myšlení, trpěli sebelitostí. Sebelitostí, že se na to přišlo a že se dostali do vězení a teď tam musí e, sedět. A myslím si, že to bylo přesně to, co prožíval tady ten první z těch e, zločinců. Tam není ani náznak pokání, ale určitě tam byla veliká bolest a úzkost. Možná, možná vyčítal všem lidem kolem sebe, že oni můžou za jeho osud. Víte, to tak lidé někdy dělají, že když se dostanou do průšvihu, tak hledají vyníka. Někdy jsou to rodiče, někdy jsou to, někdy to manželka nebo manžel, někdy je to učitel ve škole, jindy je to starší nebo pastor, nebo, nebo soused nebo někdo. Vždycky hledáme tu oběť, která může za naše trápení. A určitě i tento první člověk, který vysel na kříži vedle Ježíše, tak, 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 tak vynil ty římany a, a vynil ty, kteří ho možná udali, nebo, nebo prostě ti, kteří ho chytli za svůj osud. Možná vinil dokonce sám sebe, ale takovým tím zvláštním způsobem. Jsem já to ale hlupák, že jsem si nedal pozor. Že jsem se nechal chytnout. To, co v tom člověku bylo v jeho srdci, to poměrně dobře charakterizuje vlastně ten jeho kumpán, ten, ten z té druhé strany kříže. Když se podíváme znovu do 40. a 41. verše, tak on tam vlastně oslovuje toho svého kamaráda. Druhý ho napomínal. To se ani Boha nebojíš, vždyť si stejně odsouzený a my spravedlivě neboť dostáváme, co si zasluhujeme za své skutky. Ta první věc, kterou diagnostikuje u toho svého parťáka je chybí ti bázeň před Bohem. Ty se ani Boha nebojíš. Ty tady už vysíš na kříži a místo, aby si, aby si zabýval tím, co bude teď, když se postavíš Bohu tváří v tvář tak on tam vlastně ještě uráží, Ježíš ještě ho nějakým způsobem zlehčuje nebo, nebo provokuje na tom kříži. Víte, ten člověk nebyl ateista. Tím jsem si jistý. Jo? Bylo to před dvěma tisíci lety a bavíme se o židech v Izraeli, o národu, který vyznával a od malička učil své děti vyznávat, že hospodin je Bohem Izraele. Ten člověk pravděpodobně chodil do synagogy na bohoslužby, pravděpodobně chodil, chodil na různé svátky při různých příležitostech, chodil do Jeruzaléma, na ty poutě, možná dokonce dával i nějaké oběti za sebe, ale ta věc, která ho odlišovala, o toho, toho, druhého lumpa bylo to, že nechodil v bázni před Bohem. On byl náboženský. Byl to člověk, který nějakým způsobem věřil. Ale Bůh pro něj nebyl autoritou. Bůh pro něj nebyl pánem a králem. Nebyl pro něj soudcem, kterému se on bude muset jednou zodpovídat. A zároveň vidíme, že je mu proti uznat, že nese spravedlivý trest za svoji vinu. Takových lidí opravdu velmi málo, když už někoho potká nějaký trest, takže by přiznali, že, že to oprávně. Vždycky se hledají nějaké, nějaké důvody, proč je to nespravedlivé. Obča, ne, občas ale dost často sleduju ty televizní zpravodajství a skoro v každém pomalu je nějaká kauza. E, a vždycky tam ten záběr, když odcházejí od soudu po tom, co byl vynesen rozsudek, a novináři se ptají, jak to cítí. A, a každý, každý je spravedlivý. Jo? Že se nestalo, že by, že by někdo odcházel a řekl, ano, cítím vinu, e, dostal jsem spravedlivý trest. Všichni vždycky mluví o spiknutí proti své osobě, jsme nějakou konspirační teorii, jak se proti němu někdo postavil a odmítají ten trest přijmout jako spravedlivý. Takový byl ten první, první z těch zločinců. Když se podíváme na toho druhého, ten, ten na tom byl úplně jinak. V 41. verši říká, ano, my tady vysíme naprosto oprávněně, naprosto spravedlivě. Víte, to, když člověk už vysí na tom kříži v těch bolestech, v té agonii smrti a řekne, to je moje místo, protože jsem si ho zasloužil, to svědčí o nějaké zásadní změně, v životě, v srdci toho člověka. On se neobhajuje, on nesvádí vinu na někoho jiného. On říká, já jsem tady na kříži, protože to je místo, je to moje místo za moje skutky, které jsem, které jsem udělal. A když se obrací na Ježíše v tom 42. verši, víte, on, on si vlastně nic nenárokuje. On, on nevolá, já jsem, já jsem, spravedlivý, nebo Ježíši, zachraň mě, jestli jsi syn boží, tak jako, tak jako, volá ten první, ale všimněte si, co říká, a Ježíši přijdeš do svého království, vzpomeň si na mě. Víte, to je takové, takový stav pokorného srdce, kdy člověk si už nic nenárokuje, protože ví, že je lump. A ta jediná věc, kterou, kterou, se obrací, se kterou se obrací k Bohu, je Ježíši, vzpomeň si na mě, smiluj se nade mnou. On nechtěl nic jiného, než aby si ho Ježíš zapamatoval, a soud nad svým životem už nechává plně v jeho rukou. Ať on sám Ježíš rozhodne o jeho osudu. Hodně mi to připomíná to známé podobenství Pána Ježíše Krista o farizeji a celníkovi. Nemusíme si to hledat, ale je to v Lukášově 18. kapitole. Tam je napsáno, že do chrámu přišel farizeus a celník. Farizeus tam přišel a modlil se způsobem: Pane, děkuji ti za to, jak jsem dobrý. Děkuji ti za to, že nejsem takový prvý, jako tady ten celník, co je tady vedle mě. Děkuji ti za to, že jsem takový spokojený a, a, vlastně nedělám nic zlého. A pak tam byl ten, ten celník, o kterém je tam řečeno, že měl strach nebo bázeň vůbec pozvednout oči k nebi. Byl se do prsou, což byl tehdejší způsob výrazu nějaké vnitřní bolesti, zármutku. A, a víte, co tam říkal? Vybevíte si někdo ta, ta slova, kterými se obrací k Bohu? Pane, smiluj se nade mnou. Buď ke mně milostivý. Ke mně hříšnému. A mluvím o tom tady dneska, protože si myslím, že, že stejný problém, jaký tady vidíme, to napětí mezi tím, tím, prvním a druhým zločincem, mezi těmi jejich postoji, vlastně stejný problém je něco, s čím se musíme vypořádat taky my v našem, v našem životě a ve zborech a v církvích v současné době, minimálně tady v té západní společnosti. Protože jestli něco chybí současné církvi, tak jsou to dvě věci. Za prvé bázeň před Bohem a za druhé ochotační pokání. Nechybí nám dobré chvály, nechybí nám skvělá práce s mládeží, s dětmi, nechybí nám často skvělá kázání, konference, skvělé knížky. Ale to, co, co v církvi velmi často postrádám, a teď nemluvím o tomto sboru, ale obecně o církvi, o církvi, tak jak jsem ji poznával na různých místech, třeba v České republice, ale co prostě vím i o církvi v zahraničí, chybí bázeň a úcta před Bohem a chybí ochota dělat pokání. Pokání až takový neznámý pojem. Vytratil se ze světa, protože, protože vlastně ten svět kolem nás nějakým způsobem se snaží vytěsnit jakoukoliv bolest, jakýkoliv zármutek z životu lidí. Vlastně všecko, co, k čemu vede ta společnost, je, aby lidé se pokud možno nesetkali s bolestí, aby si nemuseli prožít bolest. K tomu vede výchova v rodině, k tomu vede pedagogika ve školství, ve vzdělávacím systému, k tomu vede zdravotnictví. Bolest a, a nějaký, nějaké, nějaké, nějaký zármutek, to, to se chápe jako něco, co, co by živo, člověk vlastně neměl, neměl prožívat. Naučili jsme se, když už prožíváme nějakou bolest, tak vinit druhé a pokud možno tu bolest ani nezažít. Když už lidé něco prožívají bolestivého, tak je to ta sebelítost jako v tom prvním člověku, toho prvního zločince. A ve skutečnosti vlastně církev na tom je velmi podobně, velmi často jako ten, ten první z těch zločinců. Pojďme se podívat do druhého listu Apoštola Pavla Korinským do sedmé kapitoly, přečtu devátý až desátý verš. Druhý list Korinským, sedmá kapitola, verše 9 až 10. Teď se radují ne proto, že jste byli zarmouceni, ale proto, že jste byli zarmouceni ku pokání. Byli jste zarmouceni podle Boha, takže jste od nás v ničem neutrpěli škodu. Zármutek, který je podle Boha, působí pokání k záchraně. Jehož už nelze litovat, to zármutek světa působí smrt. Apoštol Pavel tady to napsal jako reakci na situaci v Korintu. Když bychom se podívali do prvního listu korinským, tak v páté kapitole je Apoštol Pavel napomínal za to, že tolerovali hřích mezi sebou. Konkrétně tam šlo nějaký případ, kdy ten člověk tam žil vlastně v evidentním smilstvu, cizoložství a ta církev vlastně to nějakým způsobem jako přikrývala, jako kdyby se nestalo nic, nic vážného. Je to zajímavá, zajímavý moment, protože myslím, že takové věci se dějí velmi často v současné církvi že je v církvi hřích, ale lidé mají strach o tom mluvit, mají ostych to otevřít a už tuple mají strach toho člověka třeba za to napomenout, aby se neurazil, aby jsme ho nezranili. Jo? Je takový, takový, postoj, aby vlastně ta církev byla taková tolerantní a vstřícná ke všemu a vždycky. Ale když se podíváte, kdybyste se podívali do té páté kapitoly první korinským, tak Apoštol Pavel nepíše korinťanům, je fajn, že jste tolerantní. Nebo to jste dokázali velkou lásku, že jste toho člověka nechali v tom cizološtví. On jim říkal, jste nadutí. Nadutí a nechápete, co je v božím srdci v té věci. A potom, co Pavel píše ten první list korinským a posílá ho do Korintu, tak dochází v Korintu ke změně, k základní změně myšlení. E, ta církev opravdu si prožila asi nějaké, nějaké, pnutí, nějakou bolest, nepochybuji o tom, že bylo nějaké rozdělení v církvi, protože to tak jako bývá kolem takových kaus, ale rozhodli se opravdu se s tím hříchem nějakým způsobem, e, božím způsobem tedy vypořádat. A proto vím, Pavel píše tady v té druhé korinským sedmé kapitole, kdy to oceňuje a on říká, ano, prožili jste si bolest. Prožili jste si bolest, byli jste zranění, ale to je dobře. To je dobře, protože to byl zármutek od Boha, protože to byl zármutek, který vás vedl k pokání a obrácení se k Bohu, k obnovení vašich životů, k posvěcení vašich životů. A Pavel tady říká, je zármutek, který je ke smrti, to je zármutek podle světa. Zármutek podle Boha vede k životu. A to jsou ti dva zločinci uh, e, ukřižování společně s Kristem. Jeden z nich má zármutek podle světa, má zármutek sebelítosti, má zármutek z toho, že, e, že spackal svůj život, že se na všechno přišlo. Nechce být na tom kříži a lidé co dokáže ještě kolem sebe plivat hořkosti a splíny. A pak je tam ten druhý, který taky prožívá zármutek a je to zármutek z ducha svatého, zármutek podle Boha, zármutek z toho, že jsem jednal špatně. než že ho chytli, ale že jednal prostě špatně. Zármutek z toho, že byl ve spouře proti Bohu. A jenom tento druhý zločinec slyší od Ježíše ta známá slova Amen pravím tobě, dnes budeš se mnou v ráji. A mě tak napadlo, víte, až mě z toho tak běhal mráz po zádech, oba dva ti zločinci mohli ten den být s Kristem v ráji. Protože Ježíš miluje každého, to najdete na mnoha místech v Biblii, že Bůh miluje všechny lidi, že nemá zájem ve smrti nebo v záhubě hříšníka. To je evidentní biblická pravda. Bůh nerad, lidi posílá, nerad na lidi posílá tresty, nerad lidi posílá do nějakého soudu. Bůh ty lidi miluje. Ale zároveň zrovna tak je biblická pravda, že jen ti, kteří činí pokání, vejdou do božího království. A ti zločinci, ti, kteří měli tak dlouhou společnou minulost, Společné, společně kvůli pikle, společně kradli, společně zabíjeli, možná plánovali nějaký politický převrat, možná chtěli svrhnout římského prokurátora. Teď vysí na kříži, teď je jako kdyby jejich konec, ale on to zdaleka ještě není konec, protože je tam ta, ta, jedna minuta nebo těch několik málo posledních minut jejich života, kdy se jejich cesty radikálně rozejdou. Jeden z nich zůstává ve svém hříchu a druhý činí pokání a koří se před Kristem. Mohli do ráje oba, ale šel tam jenom ten jeden. Pro mě ten příběh je takový, takový pozitivní i v tom, že víte, já si často kladu otázku, jestli člověk se může obrátit na smrtelné postely. Protože Jakub říká, že víra bez skutku je mrtvá. Víte, když člověk je na smrtelné posteli, když jsem třeba pracoval v domově pro seniory, tak tam byla spousta lidí, kteří už fakt i měli problém jako mentální, měli velký problém fyzický. A když jsem se třeba za ně modlil, nebo jsem se snažil ještě nějak svědčit do Pánu Ježíši, tak jsem si říkal, jestli, jestli už ten člověk se ještě může obrátit, jestli je to možné, když už nemůže udělat žádné skutky víry, žádné skutky pokání. Ale tady ten příběh ukazuje, že člověk, dokonce člověk, který vysí na kříži, který už ve smrtelné agonii, který tam umírá, ještě pořád může prožít obrácení. V okamžiku, kdy získá bázeň před Bohem a lituje svých hříchů, kdy uzná, že žil špatně. Říkal jsem, že ta naše doba, současná moderní společnost, se snaží lidi vést tak, aby se vyhýbali bolestem a zármutku. Protože je to příjemnější, je to, je to lepší. Vede to k dost problematickým situacím, kdy rodiče se bojí vychovávat své děti, aby náhodou nezarmoutili. Učitelé ve škole se bojí dětem dát e, spravedlivou známku, aby náhodou nezarmoutili. Teda spíš ty rodiče asi, tomu to zpravidla jedno, ale ty rodiče budou velmi zarmoucení, a velmi naštvaní. O tom by někteří mohli třeba Rinková manželka vyprávět. A církev se bojí napomínat lidi, aby nějakou náhodou nezarmoutila. A když e, kážeme evangelium nevěřícím, tak se vyhýbáme tomu pojmu pokání abychom jim to neskomplikovali. A tak někdy církev plodí takové polokřesťany, jo, takové na půl, na čtvrtinu, na třetinu obrácené lidi, kteří se vlastně nikdy nerozešli z minulosti. Kteří jenom na té své hříšné minulosti postavili ještě křesťanství. Já mám velkou bázení až obavu, strach, že, že opravdu je mnoho křesťanů ve sborech, v církvích, kteří, kteří možná i slouží nějakým způsobem. V každém případě tam chodí, účastní se aktivit, možná můžou být ve chvalách nebo, nebo chodí na nějakou skupinku, možná být možná i staršími nebo dokonce pastory sboru, ale ti lidé vlastně nikdy se nerozešli se svojí minulostí. Jenom na tu, na tu svoji hříšnou minulost ještě postavili Krista, tak, jako chtěl udělat ten první zločinec. Žádné pokání, žádná omluva, žádná lítost, žádné slzy, jenom eh, jestli jsi boží syn, tak mě zachráně. Z toho kříže, ne o té minulosti. A tak to jsem vám chtěl dneska jenom tak předložit jako, jako taková, taková věc, která už mi nějakou dobu leží, leží na srdci, eh, abychom se nebáli vrátit k těm biblickým pravdám. Biblickým pravdám třeba i o tom pokání. Eh, pokání, když čteme Nový zákon, tak to je jedno z klíčových témat služby Ježíše Krista. Eh, Jana Křtitele, Apoštolů. Protože to je jediná cesta, která vede k životu, Jedině přes pokání se dá dojít do Božího království. Ne přes chození do církve, ne přes na chválící akce, ne přes na křesťanské konference, ale přes pokání se vchází do Božího království. Na závěr přečtu ten verš, který jsem nakousl úplně na začátku o radosti andělu. Je to taky v Lukášově, je to v 15. kapitole, přečtu desátý verš. Je to závěr vlastně podobenství pána Ježíše o ztracené minci, kde mluví o jakési ženě, která ztratila drachmu a, a vlastně dlouho hledala a nakonec ji našla a měla s tou velikou radost. A pán Ježíš tam říká v desátém verši. Tak pravím vám, je radost před anděli božími nad jedním hříšníkem, který činí pokání. Já věřím, že Bůh má radost ze spousty věcí. Věřím, že má radost z toho, když chválíme Boha. Věřím, že má radost, když chodíme na skupinky. Věřím tomu, že má radost, když svědčíme lidem, když čteme Bibli. Spousta věcí, ze kterých má Bůh radost. Ale zajímavé, že jediná radost, která se dostala do Bible, explicitně je, že andělé se radují z toho, když člověk činí pokání. Je tam napsáno, že je to větší radost než z 99 spravedlivých. Toho, k čemu nás Bůh volá, a myslím, že by to mělo být součástí naší služby, tomu světu kolem nás, když chceme být opravdu světlem a solí pro ty lidi kolem, přinášet boží lásku a přinášet taky důraz na rozloučení se z minulostí, na pokání, na uznání svých vin, protože přes přesto lze vstoupit do božího království. Moc si přeju, abychom všichni rozradostňovali anděli. Víte? Aby, aby anděle se mohli radovat z našich život, aby se mohli radovat z tohoto sboru, aby se mohli radovat z naší práce na ulicích, někde misíní, z našich akcí pro veřejnost, z naší práce s mládeží, s dětmi. Ale Bible říká, že to je vždycky spojeno, ta radost, s pokáním. Pojďme se teď modlit, a pojďme je dát Pánu Bohu, aby e, nám dával tu milost, abychom ve své službě budeme byli moudří, abychom byli moudří v tom, jak, jak šiříme evangelium, abychom ho nějak neosekali a neudělali z něho takové půl evangelium, e, abychom byli moudří i v tom, jak jednáme jeden s druhými, aby to vždycky byla ta kombinace lásky, ale zároveň i toho posvěcení, aby, aby v tom byl důraz na milosrdenství a odpuštění a vůči jakémukoliv hříchu, protože není hřích, který by Bůh nemohl odpustit, ale zároveň, aby tam bylo to jasné usvědčení, z toho, že to hřích je, aby ten člověk se mohl s tou minulostí rozloučit, abychom neplodili tělesně, duchovně postižené křesťany. Pojďme se modlit, můžeme stoupnout k tomu. Pane Ježíši Kriste, tak ti děkujeme za to, že dáváš takovou milost, jako je, jako je pokání. Že i tomu zločinci na tom kříži, který měl ruce od krve, který, který asi napáchal hodně zlého a ubližil mnoha lidem, pane, že jsi mu dal milost, pane, aby, aby vešel do tvého ráje, aby vešel do tvého království. Pane, připadá mi to tak úžasné, že, že naše spasení není z našich skutků, pane, že ze tvé milosti, ale zároveň, že platí, že požaduješ od nás změnu srdce, pane. A tak tě prosím za to, aby si nás jako církev budoval. Pane, aby si nás budoval jako rodiče, kteří vychovávají své děti. Aby si nás budoval jako pracovníky besídek, dorostů, mládeží, pane, kdy, kdy sloužíme těm, těm dětem a té dospívající generaci. Prosíme tě, aby si nám požínal jako misionářům a evangelistům, když poneseme evangelium nevěřícím lidem, abychom nezapomínali tady na ten rozměr evangelia. Pane, prosíme tě, abychom dokázali nosit lásku, měli otevřenou náruč pro kteréhokoliv člověka, ale zároveň se nebáli pravdy a nebáli se mluvit o věcech tak, jak o nich mluvíš ty a nazývat je těmi pravými jmény. Prosíme tě za naše vlastní životy, pane, abychom nebyli jako ten korinský, korinský zbor v té první fázi, který si myslel, že výrazem lásky je tutlat hřích, nevyjadřovat se k hříchu. Pane, prosím tě, abychom se nebáli napomínat se v lásce Jedni druhé. Prosíme, pane, i za to, aby kdykoliv my sami hřešíme, kdykoliv něco děláme špatně, tak abychom své viny nesvalovali na ty okolo, abychom netrpěli sebelítostí a neukazovali na všechny ty viníky, kteří můžou za náš stav. Ale abychom byli ochotní a schopni přijmout zodpovědnost za své vlastní životy, pane, a v pokoře uznat, že si zasloužíme trest a že spoleháme na Tvoji milost, která vyplývá, pane, z krve prolité na kříži. Duchu Svatý, prosím tě, buduj nás a dej nám, abychom prožívali zdravý vztah s tebou a rozuměli i tomu slovu pokání. Amen.